Předvolební kampaň Věcí veřejných do komunálních voleb 2010 v Moravskoslezském kraji odstartovala v neděli Opava. Oficiální zahájení tiskovou konferencí v Obecním domě osobně svou účastí podpořila poslankyně véčkařů Kristýna Kočí. Představení volebního programu se ujal lídr a kandidát na primátora Milan Kopčil. Ve sněmovních volbách Věci veřejné v Opavě získaly 12,1% a byl to opravdu druhý nejúspěšnější výsledek v celém Moravskoslezském kraji a já jsem za to velmi vděčná našim voličům. Pevně doufám, že nás tíž voliči a ještě jich více podpoří i ve volbách komunálních a já od Opavy slibuji minimálně 12% i v komunálních volbách. K zastavení výstavby klíčových dopravních staveb v Moravskoslezském kraji je samozřejmě velmi nepříjemnou situací. Já sama považuji rozvoj dopravní infrastruktury za naprosto zásadní pro Moravskoslezský kraj. Neustále o tom s panem ministrem Bártou hovořím a já pevně doufám, že tak, jak on postupně nachází ve svém rezortu peníze tím, že opravdu nachází ty neprůhledné veřejné zakázky, podivné kupování medvídků s kravatami a za nehorázné sumy, takže se najdou peníze i pro dostavbu natolik klíčové dopravní tepny, jako je Opava-Ostrava, protože samozřejmě jinak ta situace je velmi nelehká. Já rozumím tomu, že je potřeba šetřit. Pan ministr Bárta to ukazuje opravdu ve velké míře, jaké jsou tedy ty možnosti. Má podle mě nelehký úkol, ale já doufám, že tedy se postupně ty peníze najdou a že i voliči si uvědomí, že opravdu to šetřit se musí a že to, že teďka řekl, že některé stavby se zastaví, že je to jenom pro tento moment a že se to v komunálních volbách nijak neproleví. Já jako předsedkyně poslaneckého klubu a také vlastně lídr Moravskoslezského kraje určitě přijedu nejenom tedy do Opavy, ale do všech těch klíčových měst v Moravskoslezském kraji a spolu se mnou by měli přijet i někteří naši ministři. Už teďka jednám s panem ministrem Dobešem o návštěvě Opavské univerzity. Je otázka, zda ještě některý z dalších ministrů, možná ministr pro místní rozvoj Kamil Jankovský by třeba mohl přijet. Takže jednám o tom a počítám s tím, že tedy minimálně já za sebe otevřeně říkám, já určitě do Opavy nejméně jednou, spíše i vícekrát do kampaně přijedu a maximálně naši komunální kandidátku podpořím a spolu se mnou určitě i ministr Josef Dobeš. Takže dnes v Obecním domě v Opavě jsme zahájili volební kampaň Věcí veřejných pro komunální volby 2010. Seznámili jsme přitom s našimi kandidáty, s našimi prioritami a s našimi aktivitami ve smyslu komunikace s médií. Tak hlavním cílem naší Věcí veřejných v Opavě je dostat komunální politiku opět tam, kam patří, vrátit zpět důvěru občanovi a tuto politiku daleko více přiblížit, zapojit občany do rozhodování o důležitých věcech, o projektech, které se v Opavě budou plánovat. Voliči mají možnost a budou mít už v této chvíli vidět v Opavě 8 billboardů. Dále budou lepeny plakáty s lídrem a s naším programem, dále to budou letáky a inzerce v místních novinách. Jednáme s vedením strany o tom, aby náš kraj během volební kampaně navštívil ministr školství pan Dobeš. Tato jednání zatím nejsou ukončená, udělám vše pro to, aby se to povedlo.